Vítám vás u našeho druhého dílu Nespal se a jsem hrozně rád, když jsem vám předtím sliboval, že budeme mít talentovaný lidi a zajímavý hosty, že tady dneska můžu mít DJ, producenta i moderátora a v jedné osobě a není tím nikdo jiný než Nobody Listen. Ahoj. Ahoj Nobody, jak se máš? Mám se skvěle, děkuju za občerstvení. Já díky moc, že jsi přišel. Doufám, že nás budou ještě nějaký rajčata na špízy. Nejsem úplně jistý. Asi 10. Jinak samozřejmě jménem Jakub Strach. Jo, to už tak bude, no. Skvělý. Hele, zeptám se tě rovnou na začátek. Jak vlastně tady ta tvoje, nebo jak to tvoje umělecký změno vzniklo? Má to třeba něco jako z dětství, když jsi byl malý kluk, vyšlo to nějak z toho, nebo je to teďka nějak úplně nějaká novinka? Ne, je to úplně stupidní taková story, když mi bylo třeba 14 let nebo 13, asi nepamatuju už moc, tak jsem si chtěl udělat profil na jedné stránce, kam Benzone, kam prostě lidi nahrávali svoji tvorbu a potřeba jsem vyplnit nějaký jméno a poslouchal jsem u toho nějaký track, kde byl taky vysamplovaný hlas, který říkal nobody listen to real music, nebo takový nobody listens to real music a mně to v tu chvíli přišlo jako takový dobrý, jak jsem to prostě použil. Takže jakože mně se líbila se mi ta myšlenka, tak jsem to prostě použil, ale ne jako nobody listens, ale jako nobody listen, takže to je jako název. Není to jako spisovně správně, nemá to jakoby něco úplně znamenat, je to prostě jako název. Takže od této chvíle nobody listen. Připravil jsem si pro tebe takový jídlo, budeme dělat špízy. To znamená, že my uděláme takový lehkej špízový challenge. Špízlovej. To znamená, že co vidíš, můžeš použít. Udělej si vlastní špíz, pak je porovnáme, pak je dáme na grill a uvidíme, který bude lepší. To dopadne, nemůžu si odněkat z dovozu něco objednat, radši to zvládne, tě, co vidíš tam je víc pravděpodobný, že se tím zabiju, než abych z toho něco uvařil z tady toho. To bude dobrý, ale a než vůbec začneme s tím, tak uděláme přílohu, jednoduše jenom nakrájíme brambory a hodíme je na grill. Až uvidíš, jak já krájím brambory, tak ty vole. No pojď, vem bramboru, vem nůž, začneme krájet, ale co takhle jako jíš nebo vaříš? No, to je ta věc, já moc nejím totiž. Ty moc nejíš, no vypadáš. Že úplně nejíš každý den. Jako třeba nejím brambory, no, ale v pohodě. Ty nejíš brambory, minulým díle váděné dryby. V pohodě, tak jako tak symbolicky si jich tam pár dáme. Ne, tak jako jak to nějak vypadá zase, že jo, když jsme tady, to nějak to. A pak no já jim, většinou jim hariba, čokoládu, a hariba čokoládu, no. Hariba čokoládu. Ale jim nejradši jako italskou kuchyni. Špagety carbonara je moje all star. Hele, já už to skoro mám. Ty jsi udělal dvě, jich udělal asi 6, ale za tu stejnou dobu. Ale to vůbec nevadí. O to hezčí, je máš. A dáme je na grill. Ale není to o rychlosti, je to o kvalitě, prosím tě. Ale kdybych tě mohl poprosit, hoď tam tu svoji bramburku. Normálně ale a jakou stranou ještě? To je na tobě. Tak jo, no, když to říkáš. Tak, ať má hezký mzíšku. Tak tyhle, tak ty řekneš, že to na tobě, pak to otečíš druhou stranu než já. Vždyť to nevadí, že nebude tady ta druhá hra. No to je pravda. Pojďme to. Stejně budem zase otáčet. A pozor jo, brambory budeš mít na starosti, jestli ti to nevadí. Já je takhle zavřu a nespalím. A nespal hlavně sebe. Musíme pak něco objednat k jídlu, ať máme co jíst. Není to dopadne strašně tohle. Ale a teď co se týče toho špízu, nechávám to úplně na tobě. Vem si tady prostě napichovadlo, vem si co chceš, máš tady med, máš tady bylinky, zeleninu, udělej si ho obrazu svýmu. Když se zasekneš, můžeš ode mě kopírovat, ale já to umím úplně stejně tak jako ty. Takže úplně v pohodě. No buddy, zjistil jsem si na tebe, že jsi členem seskupení Big Boss. Co bys mi něko nějak vysvětlit, kdo tam je, nebo s kým tam spolupracuješ, co vůbec jako ten Big Boss ti přináší? Chápu, hele, Big Boss je hudební vydavatelství a nakladatelství, do kterého patří úplně legendární lidi, jako jsou PSH, Hugo Talks, James Cole, www. Vlastně lidi, kteří tady jako dali dohromady nějakou scénu, ten met asi nepoužiju, co ono nic. Hele, já ti s ním pomůžu. Takže tak, zároveň vydává se strašně moc knížek a strašně moc projektů pod tímhle labelem viz projekt Kmeny a viz další projekty, které byly s tím, strašně moc hlavně knížek v poslední dobu a všelijakých jako výstav a tak dále, takže tak ve zkratce, co je Big Boss. Jezdíš s nima třeba na nějakou tour,
Tak já to do toho zabalíš. Ale takhle si to doma je to kuřátko. Zabalím a ty svaně. Jo. Zvědavý, co vymyslíš ty. Ty jsi to někdy dělal už, veď? Víš, co já vymyslím? Hele, vezmu to kuřátko a zabalím ho do té slaniny. Dobrý nápad. Takže vy spolu jako Big Bossáci jezdíte nějaký turné, nějaký koncerty? A jezdíme, měli jsme, máme za sebou velký Rap Masters Tour, to byla vlastně největší tour jako v historii hip-hopu a rapu v České republice, nebo se tak aspoň počítá, kde jsme fakt jeli jako celý label, úplně všichni, včetně DJů, producentů, lidí, kteří jsou tam zainteresovaní. A bylo to fakt velký, no, dokonce na jednu zastávku jsme si pronajmuli vlak celý do Českých Budějovic. To si pronajmuli vlastní vlak, kterým no. Se tam přijeli. Ano, přesně tak. Ty jo. Tak to zní jako, to tak, zní jako party ve vlaku trošičku. No, to byla dost dobrá party ve vlaku. Když jsem narazil na tu party, nemůžeš vytáhnout nějakou takovou podpultovou jako storku, co jste třeba s klukama zažili, nebo při cestě, na koncertě, při hraní? Hele, je toho strašně moc, ale teď mě úplně z fleku asi nic nenapadne, no. Co by nebylo zas tak, aby to bylo úplně... Aby jako nevhodný. Právě přece jenom jsme tady u grilu a děláme tady kuřata ve slanině a je potřeba to nechat na takový tý pozitivnější bázi tady asi. Nobody, mám na tebe další otázku, ale už klidně napichuj něco na ten špíc, jako mezi tím. Bruno, taky jsem ti ještě neřekl, že nejím zeleninu moc, kromě rajčat, ale já si je tam dám. Ať se nějak vypadá, že? Máte někdo Haribo bombony, že bychom jenom napíchali? Ale Nobody, no. Působil jsi napříč různýma rádiama, to možná asi tak nějak vystihuje to, že jsi zároveň moderátor. Nakonec jsem zjistil, že teďka máš vlastní show nebo nějaký pořád v Rádiu 1. Jo, přesně tak. Tak jestli bys třeba nám tomhle nemohl něco hele, lehce rozvíjet. Začal jsem asi 5 let zpátky na Rádiu Hip Hop Stage, co bylo internetový rádio, který už teď neexistuje. A tam jsem měl svůj, můžu si počít tu kukuřice? No pojď do ní, jestli tě zaujala. To je tvoje kudla, sorry, to bych tě nechtěl brát. Jestli tě zaujala, jdi do ní. Hele, a tam jsem začal, tam jsem měl x pořadů různých, byl úplně tragický, podle mě takhle zpětně. Potom jsem pokračoval na Rádiu Spin, který je normálně FM-ko a momentálně jsem na Rádiu 1. Takže jakýhle progres to měl. Slyšel jsem, možná to řeknu špatně, jo. Seš jakoby členem nějakýho Red Bull Music Academy? Jo, přesně tak. Nějaký ambasador, jestli bys třeba mohl tohleto trošku rozvíjet úplně. Hele, jak tohle funguje, jak se s tomu dostal? Red Bull Music Academy je naprosto skvělý projekt, který podporuje mladý neznámý jako umělce. Vzniklo to v Berlíně už v 94. A od té doby se to pohybuje po celém světě, takže každý rok je velká akademie, která je vždycky v jiném městě a jsi tam 14 dní nebo 3 týdny dokonce s umělcema z celého světa. Z každý země se vybere vždycky jenom jeden, který na základě docela dost složitý přihlášky, která je fakt těžká, má asi 30 A4, je to. A je to spíš takový psychologický test, než jako, že by tě tam se ptali, co máš rád za hudbu a tak. Jsou tam jako mindmapy a fakt docela složitý otázky. Tak každý rok je to v jiném městě, minulý rok to bylo v Paříži, kde to teda bohužel kvůli tragickým útokám tam muselo skončit předčasně, tam jsem byl právě. A předminulý rok to bylo v Tokiu a tak dále, takže takhle přemístil z města do města a je to fakt skvělý, vychází z toho kompilace a vlastně celý ten projekt má taký fakt velký zvučný jméno jako na hudební scéně. Já jsem byl nejdřív vybraný, to byl vlastně poprvé 3 roky zpátky byl jakoby lokální CZSK Red Bull Basecamp, kde se vybíral 12 lidí z České a Slovenské republiky. Tam jsem byl poprvé a pak přišla ta Paříž a ta nabídka tady toho ambasadorství. Takže ty ses vlastně tak zalíbil, že ty ses tam vlastně stal ambasadorem a nějakým způsobem třeba hledáš talenty pro ty další. Je to ročníky? Tak, že teď byl můj úkol hlavně to o tom říkat lidem, a aby prostě věděli lidi, co neznají ten projekt, protože takových je bohužel hodně, což mi přijde škoda. A jelikož fakt sleduju, co se tady děje v Česku, každý den se to snažím sledovat a i jako často vybízím lidi a mladý producenty a hudebníky, ať mi posílají svoji hudbu, že bych je chtěl nějakým způsobem třeba podpořit, tak to byl můj taky hlavní úkol, no, že jsem měl za úkol jako naleznout nový lidi, kteří by se tam mohli teoreticky přihlásit a mohlo by jim to něco přinést a trošku jim to pomoct jako v jejich kariéře. Nobody, doslech jsem se na tebe, nebo jsem si spíš přečet, že nějakým způsobem jsi byl zaangažovaný v hledání zpěváka pro Nightwar. A že z toho nakonec vzniklo něco úplně jiného, novýho.
bylo to, bylo to tak, byl jsem ve studiu u Františka Soukupa a on mi říkal, že mají, že chtějí udělat nějaký nový projekt, trošku tu kapelu nějakým způsobem třeba oživit a bla bla bla. To je jako, jako ještě větší jako behind story. A jestli bych jim nemohl někoho doporučit, tak jsem říkal, že jako o někom mladým, šikovným, nadějným tady moc nevím, tak jsem si to napsal na svůj Twitter. A ozvalo se mi pár lidí, nebo docela dost lidí překvapivě, a mezi nimi jako Jakub Děkan a další takový. A já jsem to nepsal, jako jaký je účel toho, já jsem jenom psal, že je tady v Česku nějaký mladý zpěvák, jako, který není profláklej a je šikovnej. A mezi nimi se mi ozval i Vašek Rouček, který já v té době jsem znal jenom jako z internetu, nebo jsem vnímal nějakou jeho soulovou tvorbu. Tak jsem mu napsal a překopnul jsem ten kontakt na Františka, tam to umřelo. Tam ten projekt nakonec vůbec nevzniknul a tak jsem se Vaškovi asi po půl roce ozval já, jako pojďme něco udělat, no, takže takhle. Takže nějakým způsobem ten network padnul a Vaškovi se ozval a vzniklo toho We Are Nobody. Přesně tak. A to je teď vlastně asi nejaktuálnější třeba věc, na který makáš? Nebo asi určitě, jako baví mě to, vidím v tom potenciál, i když to není mainstreamová věc, není to jako prvoplánová věc a je to furt pro užší skupinu lidí, ale mě to baví, protože třeba to jednou přijde a najednou to bude pro velkou skupinu lidí a my tady budeme první. Takže baví mě to jako hudebně hlavně. Takovéhle věci mě prostě baví. Takže teď jsem jakoby tomu dával, nebo hlavně minulý rok, vydali jsme album, vydali jsme EPčko na vinilu, měli jsme spoustu koncertů. A měli jsme trojklip takový. Vlastně měli jsme nějaký trojklip z Berlína a ono se to vrací, protože teď třeba máme skvělý bookingy na festivaly, jedeme na fakt velký festival, který mají smysl, je to Colors of Ostrava, Grape, Pohoda. A všude jsme dostali naprosto skvělý čas, například na Colors máme jakoby prime time prostě na jedný stage. Takže zvláme všichni rovnou na Colors, na prime time, na Nobodyho. Takže se na to těším, no, bude to super. Naházej tam něco, hodíme to na grill. Koukej, já jen ukážu, jak krásnej, geniální špíc já mám. A pak to porovnáme s Nobodyho špízem. Dík moc, prosím. Tím, že tady mám ještě dva kusky masa, tak proč bych je tam nehodil, že jo? Takže, porovnání našich špízů. Tady je samozřejmě můj. Tady ten je Nobody. Je od srdíčka. Jakoby jediný, co je na tom hezký, je to, co ode mě okopírovalo. Takže to tam takhle dneska hodíme. Ale o špíze starám já. Ty máš ty brambory. Doufám, že se o ně hezky staráš. Zlásku. A mluvili jsme o Red Bullu, takže Red Bull je nějakým způsobem tvůj partner. Máš ještě nějaký jiný partnery, s kterýma spolupracuješ, který tě podporujou? Jo. Slyšel jsem něco o módě. Mám jich víc. Jako z módy je to Nike. A určitě, s kterým už dělám taky docela dost dlouho. A pak je to s pití ještě Jägera, excellent. Zborně, hezká kombinace. A Urbaneers a Queens. No Queen, zdravíme všechny v Queen. Nobody, zmínil jsi Nike. Jde ti hrozně nějakých boom, všech těch tenisek a tak. A viděl jsem nějaký video a máš jich dost. Mám jich dost, no. Máš jich fakt hodně. Měl bys nám to nějak jakoby popsat, jestli třeba ten sponzor ti dává boty, nebo viděl jsem, nebo mluvil jsi o tom, že máš nějaký vzácnější kousky, jak to pak v tomhle tom případě řešíš, jestli fakt se chodí do nějaký fronty, kde prostě se čeká na ty boty, nebo jestli ti to přes nějaký kontakty s tobou objednáš. Ale ty drahý a limitovaný tenisky, co mám, jsem si koupil, protože se nedostávají do České republiky, takže mi je nemůže nikdo dát. I kdyby to měla být i jako stejná značka, která mě podporuje, tak je i tak těžký je dostat. Do fronty taky nechodím, protože mám naštěstí kontakty, který tam chodí za mě. Takže... Počkej. Jestli si najmeš někoho, kdo za tebe stojí ve frontě. No, přece nebudu stát ve frontě, ne. Proto teďka třeba upečovávám tvoje brambory, takže jo, přijde mi, že už jsem taky takovej tvůj poskok. Mám pár takových prostě šikovných lidí, kteří dokážou tohle zařídit a to. A nemusí mě nikdo stát ve frontě. Jasně. Teda někdo tam stojí, ale já to nejsem. Takže znají tvoji velikost a pak prostě přijdou, ale tady máš pěkný boty. Jo, já mám prostě kluky, který skupují různý tenisky, ať už drahý nebo levný, a vždycky, když mají něco v mojí velikosti, tak se mi ozývají, nebo když já vím, že budou nějaký tenisky vycházet, který chci, tak jim napíšu, jestli mi můžou zařídit a oni mi napíšou, jestli jo nebo ne. Dostanou nějakou provizi a dostanou nějakou podpis. Dostanou nějakou provizi, nebo třeba označím na Instagramu a oni z toho mají radost. To je dobrá. Ale
Zeptám se tě, ještě jsem se dočel, když jsme u té módy, ty máš nějakou kolekci vlastní, nebo děláš? Jo. Je to nějaký třeba merch tvůj osobní? Nebo? Merch to není, merch teprve teď budeme dělat, ale je to vlastně kolekce přímo s návrhářkou Ivou Burkertovou, neboli Odivy. Vlastně už dlouho mě to baví, dlouho to sleduju, s Ivou se znám taky docela dost dlouho. A tak jsme si řekli, že bychom mohli společně udělat něco, spojit síly. Udělali jsme první kolekci na Fashion Week, co byl teď na jaře. A momentálně připravujeme už další kolekci, která bude představena taky v rámci Fashion Weeku už v září. K tomu Fashion Weeku se určitě váže nějaká party, nějaká něco hraješ, je tam... Jseš tomhle nějak zaangažovaný jako i hudebně, kromě té módy? To víš, že jsem tak jako... Jsi brambory, jo? Jo, chci brambory. Opatrně, zase. Hele, jsem, tak dělám hudbu, je to furt, tady to je jenom můj koníček a něco jako navíc. A takže to musí vycházet z toho, takže kromě toho, že na ty přehlídky samozřejmě nebo na jakýkoliv jako videa a tak dále dělám naší vlastní hudbu, tak celá ta kolekce, kterou jsme teď dělali ven, měla takovou vychytávku, že každý kousek z té kolekce měl na štítku, co máš vzadu normálně na oblečení, napsaný odkaz, napsaný kód a vlastně každý ten kus měl svoji unikátní hudbu, kterou si ty lidi mohli stáhnout nebo poslechnout. Že jsi koupil triko a dostal si k tomu jako hudbu ode mě, koupil jsi si bomber jacket a měl si k tomu zase jinou hudbu a tak dále. Takže takhle je to provázaný a jako co se týče parties, tak samozřejmě jako nedal bych to nikdy na starosti někomu jinému, takže jsem si vlastně rozjel letos takový svůj koncept Maidenů, který se jmenuje Edict. Je to stejný název jako ten rádiový pořad. Máme za sebou už třetí díl, nechápu jak, ale všechny tři fungovaly naprosto skvěle, bylo vždycky úplně plno, lidi se bavili, máme na to fakt jenom pozitivní reakce, což vlastně nechápu vůbec a mám z toho radost. A to znamená, že vlastně i ten první edik byl zrovna jako after party Fashion Weeku, after party po naší přehlídce a bude to stejně i v září určitě. Ty jsem přišel, začal si jíst ty moje rajčata, ještě předtím než jsme šli grovat, řekli, hele, mě bolí pravá ruka, mám jí zrovna potetovanou. No, nebo levá. Levá, to je jedno, co? To nevadí, máš to, že máš novou kérku, ještě víme teda, že máš nějakou kérku starou, která se nějakým způsobem odkazuje na tvůj životní idol. Jo, mám no, jich mám víc, já jsem taky už taká omalovánka malinko, ale... Možná bys nám mohl něco ukázat jo, na tak kameru. Tady přes tu... Já nevím, bych normálně vyhrnul. Jestli bude něco vidět, ale... Tady bych dovolil jako detailní záběr. XO, čtu to dobře. No, to jsou piškvorky, to budu pak v tom pokračovat, akorát mi musí dát tu mřížku ještě okolo. Takže tady ta chvíli bude vlastně piškvorková scéna na nobodyho těle. A tohle přesně odkazuje na tvůj životní idol. No, dá se tak říct. Kterým je The Weeknd. Tak. Ten tě inspiruje. XO, ten mě inspiruje hlavně v začátcích, teď už je to trošku jinde. Teď už je to těžký mainstream a už mi ta hudba není tak blízká, jako mi byla na začátku, ale když jsem ho objevil 4 roky zpátky, no 5 let, tak to byl pro mě naprosto jako novej vliv. On byl vlastně první takový jako dark R&B elektronický, který se objevilo a mě to strašně dostalo, ten zvuk, ten mood toho a všechno kolem, takže to byla velká inspirace pro mě. To tě nakoplo a... Už jsem musel jsem hned na jeho první koncert v Evropě, co měl, kde bylo mimochodem asi 300 lidí. To už by se teď asi nestalo. A tak dále, takže je to pro mě jako velká inspirace, velký idol i teď, i v těle chvíli, kdy už sice teda dělá rádiové hity, ale já mu, jako ten progres je neuvěřitelný, já mu to zároveň jako, chápeš to. Prostě buď to můžeš zůstat underground, anebo být prostě slavný po celém světě a on už si na internetový jako scéně už byl stejně nejslavnější, takže to musel posunout někam dál asi. Na tebe to plně čeká úplně stejně, ne? Nebo naopak? Jako... Uvidíme, nevím, to je... Těžký říct. A je nejtěžší dělat hudbu, nebo já odmítám dělat hudbu s nějakým záměrem a s nějakým cílem, jak přesně by měla fungovat nebo být. Prostě je a buď to, jako to lidi baví, nebo to baví jenom určitou sortu lidí, ale vždycky je důležité, aby to bavilo hlavně mě. Ty bys nám mohl třeba teďka doporučit třeba nějaký jména české scény nebo i třeba zahraničí, který jako teď fakt hodně jako prožíváš, nebo jako hodně... Jo, tak jako z české scény mě teď velmi baví takový nový rapper, jmenuje se Hasan, vydal svoje album první a mě to fakt překvapilo, je to skvělý, je to super, je to jiný
A pak jako ze zahraniční scény, já fakt mám tolik nových věcí, že nevím, jestli to těm lidem úplně něco řekne, no, ale určitě je to nová deska od Kajtranády, to je producent z Kanady, to je naprosto skvělá věc, je to nový Jameson, výborná deska, River Tiber a tak dále. Já sleduju fakt jako spoustu věcí, spoustu žánrů, ale většinou nejvíc mám rád takový ty neznámý, nebo ne úplně neznámý, ale takový ty ne mainstreamový jména, který tady asi, jo, vidíš Brambory. Ale Brambory už necháme otevřený, ty už jsou fajn. A necháme to otevřený. Ale jako, mě to nic neříká, to máš pravdu, ale podle mě, diváku, který ti fandějí, mě to říkat bude. A nebo když si poslechnou právě Edik na Rádiu 1, tak tam vlastně každých 14 dní můžou slyšet výběr takových jako věcí, který pro ně objevuju. Takže nezapomeňte, Ediktu si můžete rozšířit své znalosti tady díky Nomadimu a nechal bych hudbu hudbou a trošičku, protože jídlo už skoro máme hotové, bych se přesunul ke sportu. My jakoby tak nějak víme, že si dřív jezdil na kole nějaký downhill, pak to jako přišlo až k longboardu. Jo, to jsem profesionálně jezdil na longboardu. Tak, máš z tohohle nějakou historku, co bys mohl jako na sebe prásknout? Tak u každého toho sportu, o který jsem se pokoušel, jsem se neskutečně zrakvil. Takže když jsem jezdil downhill, tak jsem si zlomil loket, ruku, mám díru v noze, protože jsem vylít někam do lesa a tam jsem se nabodnul na kůl a tak dále. A když jsem se pokoušel o longboard, tak to dopadlo tak, že jsem málem umřel. Ale naštěstí jsem dopadl takhle, ne takhle, takže jsem neumřel, což je pozitivní zpráva na téhle historice. Neměl z helmu. Neměl jsem samozřejmě helmu a držel jsem se auta, jel jsem za autem prostě v Praze v centru po silnici a asi v 50, 60 jsem takhle zakousnul silnici, no. Takže jsem měl jako těžký úraz, ležel jsem v nemocnici docela dost dlouho a mám nalámanou čelist na několikrát, chybí mi zuby, mám takovou protézu krásnou. A tady by ty holky věděli, co, že mám pro tebe. Hele, ale to by si možná. Ne, v žádném případě. Možná ne, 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 ne. By mohla jít ven. Ne, v žádném případě. Nějaký jako detailní záběr, že by nám nobody ukázal svůj zubní protézu. Rozhodně ne. A to ještě nikdy nebylo, podle mě. No, už, teda fakt ne. A tak dále, no, takže, ale v pohodě, čekají mě nějaký operace a jako do pár let by to mělo být všechno v pohodě. Máš nějaký, nevím, manažer, nebo někdo, kdo ti opravdu s tebou spolupracuje, kdo prostě je s tebou jakoby v tom, v té organizaci, nebo to tak nějak zvládáš na vlastní triko všechno? Hele, nějaký tým, to asi úplně není, je to rozhodně manažer a člověk, který se o mě stará už dlouhý léta nade mnou, ztrácí trpělivost a má chutně zabít, podle mě, to je Matěj Kretík. A to je všechno, jinak jako my mám okolo sebe naštěstí spoustu kamarádů, spoustu lidí jako z oblasti audio video tvorby, který mi rádi pomůžou s čímkoliv, natočí video, udělají fotky a tak dále, ale není to nikdo, kdo by jako za mě vymýšlel nebo dělal věci, takže jsou to jako kamarádi a lidi kolem mě, který mi vždycky rádi s něčím pomůžou, ať už je to cokoliv, tak to je super, ale jako jinak je to jenom já a Matěj. Ještě něco, co bys tady chtěl vypíchnout, někam naše diváky pozvat, protože léto se blíží, festivaly se blíže a... Hele, festivaly, letos jich bude fakt hodně, těším se na to, je to určitě Beats for Love v Ostravě, je to hip-hop, že na Slovensku, je to High Jump, je to Pohoda, Colors, Grape, United Island, Fingers a blablabla, bla, bla, spoustu termínů, který házím na svoji facebookovou fanpage nebo kamkoliv na moje sociální sítě. Takže na festivalu sezónu se hodně těším, hlavně mám radost z toho, že máme jako super časy, hraní a tak dále, takže to bude asi velký. Takže tak, no a chtěl bych ještě určitě do konce prázdnin udělat nějaký edict outdoor, udělat nějakou akci prostě venku. Takže doufám, že se nám to povede, mělo to být už teď, bohužel organizačně to není úplná sranda dostat povolení, přece jenom jako potřebuješ nějaký místo, kam ti přijde 800, 900, 1000 i 2000 lidí a potřebuje to místo být na nějaký jako dobrý dochozí vzdálenosti a tak dále, takže s tím trošku bojujeme, ale doufám, že to dáme, takže ještě do konce srpna určitě bude edict venku a na začátku září bude edict jako after party po Fashion Weeku. Yes. Ale myslím, že to je strašně moc, že každý z vás, kdo chce Nobodyho v létě vidět, si vybere. Já ti tímhle hrozně děkuju, že jsi k nám přišel. Přeju ti fakt hodně štěstí na to léto, máš toho hodně. My se s Nobodym uvidíme na High Jumpu a vy se s Nobodym uvidíte, kdekoliv budete chtít.
určitě přijďte. A my si jdeme dát tvý geniální a naše. Tvý geniální brambory. Ježíš, ty jsou a fakt... naše geniální špízy. Tak díky moc, že jste se koukali a už teď se můžete těšit na další díl, který bude, doufejme, zase stejně takhle zajímavý. Tak ahoj. Polerajk by byl pyšnej, kdyby to viděl.